se mnou ve studiu je muž, který donedávna pracoval na univerzitě v norském Bergenu, do češtiny přeložil Tolkienovy eposy a také vůbec poprvé jedinou severskou ságu, která má v hlavní hrdinku, jako hlavní hrdinku ženu, tedy ságu o Hervaře. Vydal monografii o bohu Odinovi, přednášel v Reykjavíku nebo v Oxfordu, jmenuje se Jan Kozák a je to religionista z Ústavu filozofie a religionistiky Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Jsem si dala pěknou snůžku jazykolamů na úvod. Já se ještě vrátím k letošnímu lednu, kdy skupinka vzbouřenců vtrhla do amerického Kapitolu. Někteří z nich byli, jak bych to řekla, oblečeni v duchovním obleku dnešní doby, tedy od každého něco. Tohle si nechám vytetovat, aniž bych věděl, co to původně znamenalo. Vezmu si indiánskou čelenku, k tomu kovbojské boty a budu hlásat svoji pravdu, kterou jsem abstrahoval od všeho, co jsem si přečetl. Když jsem tohle viděla, tak jsem si říkala, jaká je hranice mezi hnutím nějakým a náboženstvím? Kudy vede? No, to je, tam jsou evidentně fuzzy borders, neboli prostě mlhavé hranice. A dneska už prostě nefungují ty klasické rozdělení na to, že máme nějaký církve a vedle toho máme sekulární svět teda nenáboženský. Takže máme celou řadu hrozně zajímavých fenoménů, který teda jsou zajímavý, někdy jsou i trochu nebezpečný, ale my nazýváme většinou tuhletu oblast toho divokého srůstání představivosti v moderní kultuře, tak nazýváme alternativní spiritualita. A vejde se do toho, to, co všichni známe, někdy jako tak nazvaný takovým tím dehonestujícím výrazem ezo, že prostě ta moderní ezoterika, takže všechny ty čakry a vlastně svým způsobem do toho patří to novopohanství, který se často slučuje s nějakým třeba astrologií a je v tom prostě, srůstá se tam ohromné množství tradic a produkuje to nějaký zajímavý nový formy, který teda v poslední době nám začaly srůstat s konspiračním myšlením a tak vzniká ta věc, kterou teda některý badatelé nazývají konspiritualita, což je prostě hrozně zajímavý, relativně nedávný fenomén a tady ten chlapík z toho Kapitolu, ten Roháč. A nejde o Jana Roháče. Jan Roháč z Kapitolu, tak ten je prostě jakým chodícím symbolem tohoto, tady té proměny společnosti. No, já té druhé části, která je takto nedefinovatelná, nebo vy jste ji definoval, vlastně používám pro ní to, co občas mi říkali křesťanští duchovní, kterým zase spousta nevěřících říká, víš, já jako nevěřím, ale věřím, že něco je. Oni tomu říkají něcismus. Ano. Kde se bere v lidstvu nebo v lidech ta potřeba v něco věřit, jakkoliv se deklarují jako ateisté? To je strašně, já bych řekl, jako hluboká a zásadní otázka. My se narodíme do tohoto života a ten náš sekulární řád, ve kterým teď víceméně žijeme, tak nám říká, že bychom asi měli, nevím, se nějak vycvičit k nějaký práci a potom jako vykonávat, mít nějakou rodinu, děti a pak umřít. Ale to člověku nedává smysl. No, ne, tak jako leckomu to smysl dává, jako já to nechci, spousta lidí je velice, smýšlí velice prakticky a realisticky a tak, ale řekněme, že tenhle svět je vlastně jako ohromně zázračný místo a my to jako překryjeme tou školní instruktáží a tím jakoby tou praktickou realitou a většina z nás si aktivně jakoby neuvědomuje podivuhodnost a zázračnost světa, ve kterým se pohybujeme. A dá se říct, že ta potřeba nějaký spirituality nebo víry, tak je konkrétní, jako dávání konkrétní formy tomuhle touze člověka po něčem jako
nevím, no, potom, aby ochutnal kouzelnost tohletoho světa. A to hovořím za sebe, to nehovořím jako z nějakých akademických pozic, protože i ta otázka byla taková, že na to se nedá jako úplně odpovědět z akademiky. No, je to ale otázka, kterou se určitě spousta lidí klade. Já také. Kde je hranice mezi mýtem a náboženstvím? Dá se to nějak? Aha, no, tak tam není tak úplně hranice, jako spíš mýty jsou jedna jakoby výrazová rovina, která se velice často pojí s náboženstvím. Dá se říct, že u všech starých náboženství a vlastně u všech, u naprostý většiny náboženství, a teď neříkám u všech jenom, protože jsem opatrný, tak najdeme nějakou silnou mytickou vrstvu a zároveň ale mýty, a to je zajímavý, můžou stát mimo náboženství. To znamená, že máme nějaký sekulární mýty. Jo? To je prostě třeba ta mytologie, k níž se možná dostaneme časem, a to jsou ty konspirační teorie, ale i další věci jsou prostě taková sekulární mytologie. No. Mm-hmm. Čím to, že v době, která je založená na vědeckém poznání, je tolik lidí ochotno věřit? Všemu možnému, nemusíme se zrovna uchylovat ke konspirátorům. Jinými slovy, má lidská mysl tendenci spíš věřit příběhům než vědeckým důkazům? No, tak určitě příběhy mají ohromnou sílu a vždycky měly. A já si myslím, že jedna z věcí, co je podle mě důležitá message, kterou bych tady k tomu chtěl říct, je, že my máme často pocit, že stojíme na konci dějin. Jo, že před náma byly ty, já nevím, primitivové umbabáci lidi, kteří prostě jako tomu nerozuměli. Aha. A my konečně teď, jako v posledních 100 letech, jsme na to přišli. A to je prostě hrozně srandovní, protože my teď ty dějiny nekončej. Ty nebudou končit nikdy a lidi za 1000 let budou koukat na nás a budou se na nás dívat stejným zrakem, jako my se díváme na lidi před 1000 nebo 2000 lety a budou si říkat, o, ti staří, já nevím co, Evropané, jako v roce 2000 ty věřili takovým kravinám. Jo, čili my máme takovouhle představu, že my jsme tady stojíme už jako v nějaký pozici objektivního pozorovatele skutečnosti, ale tak to není. My žijeme jenom další mýtus. A akorát se nám na něj strašně špatně kouká, protože každá společnost jakoby špatně dokáže číst svoje vlastní mýty jakožto mýty, protože jimi žije. Prostě ten model skutečnosti, ve který oni žijou, ve který my žijeme, tak se nám kryje s realitou a tím pádem to nevidíme jakožto svébytnou konstrukci, která jednoho dne odpadne a lidi se vůči ní vymezejí. Jak by dopadla společnost bez mýtů a legend? Držela by pohromadě? No tak zkusili jsme to, že jo. To byl ten experiment, řekněme, osvícenství a modernity, tak počínaje už nějakým, řekněme, protestantskou reformací, tak jsme se snažili vyhodit z okna prázdné rituály a To se nám trochu povedlo, ale ne úplně. A spolu s osvícenstvím jsme se pokusili vlastně nahradit celou naší kulturní základnu nějakou racionální konstrukcí. No a ona to dokázalo, tak já to nechci jenom kritizovat, ono to, že přineslo strašně moc úžasných technických vymožeností a rozvoj mnoha aspektů prostě medicíny a tak dále. Je to prostě neuvěřitelný podnik, před tím nezbývá než smeknout. Ale zdá se, že je to podnik, jako který se zaměřuje jenom na velice malý výsek skutečnosti a který oslovuje hlavně jenom velice malou část člověka. Jako racionalita není to, co jsme my jako celá lidská bytost. Evidentně máme nějakou dimenzi prostě emocionální, máme dimenzi tělesnou, máme nějaký hlubiny psychologický dimenze a tak. A mytologie byla, když fungovala, anebo je, když funguje, zásadní v tom, že ona jako oslovuje člověka tak nějak v jeho celku. To znamená, dává mu nějakou orientaci ve světě, někam oslovuje jak jeho emoce, tak do nějaký míry i jeho rozum. A oslovuje i tělesnou stránku skrze to, že mytologie většinou vypráví nějaký fakt
příběh složený z intenzivních obrazů. A my se na ty obrazy napojujeme a vlastně jako tak trochu i cítíme v těle, protože jsou to často nějaký tělesný, jak jste na začátku popisovala ten severský mýtus o tom zavraždění té moudré bytosti. Takže to byl mýtus o Odinovi, ne? To byl mýtus o vzniku básnictví. To je vlastně původ poezie. Mm-hmm. Jo, čili to je, tam prostě moudrá bytost je zavražděná, je z ní vyceděná krev. S tou krví se pak jakoby dál nakládá, smísí se s medem, z toho se vyrábí medovina. Potom Odin se pro ní vypraví, celou ji vypije, nasákne ji do sebe, promění se v ptáka, potom prchá před tím původním majitelem té medoviny. To byl obr nějaký. A to byl nějaký obr. A pardon, nemusí on ještě nějak obcovat svou obrovou dcerou, která není úplně hezká? Ne, to se tam neříká. Ona je možná moc pěkná, ale každopádně... Jako obrová dcera? No, tak... To se tam nekomentuje, zjevně to se nechává na čtenáři, ale ano, musí se vyspat, strávit 3 noci s tou dcerou strážce medoviny a nakonec se vrací do Asgardu a jak je tak pronásledovaný, tak jako vyplivne většinu té medoviny do soudku, který jsou uvnitř té pevnosti, ale část medoviny ze stresu vypustí zadem. Mm-hmm. Jo? A z téhle medoviny povstali všichni špatní básní. Ale co je jako vtipný, že jo, nebo co je zajímavý na tomhletom mýtu je to, jak hrozně moc se tam jako zachází třeba s tělesnýma tekutinama. Tam se vlastně proberou skoro všechny. Jo. Jsou tam nějaký zvratky, průjem, krev, plivání na začátku. Jo. Čili je to hrozně moc tělesný. A to není náhoda, protože my jsme jako úzce emocionálně napojený na naše tělo. Takže když chce někdo vyprávět fakt drsný vtip nebo fakt účinný příběh, tak v něm zkrátka použije co nejvíc lidský tělo. No. Zajímavé, teď se snažím... Jo, já vím, my jsme trochu ujeli. Já v tom jako pluju a snažím se to vrátit zpátky k tomu původnímu rozhovoru vlastně. Ale teď jsem pochopila tu funkčnost. A vlastně, když to navážu, my potřebujeme i v současné době, když se podívám na nabídku nějakých televizí, tak vidím obrovskou nabídku fantasy příběhů, vidím obrovskou nabídku science fiction příběhů, ano. Ve kterých se vlastně používají ty nástroje, o kterých jste mluvil poměrně účinně. To znamená, ty lidé vědí, s čím zacházejí, pravděpodobně. No, já si myslím, že ono to, ani ty původní mýty nevznikly tak, že si někdo sednul a řekl, podívejte, tělesná metaforika funguje tímto způsobem, pojďme sepsat ten nejúčinnější mýtus. To spíš vzniklo tak, že lidi mají tendenci si jakoby předávat to, co na ně výrazně působí, že jo, taková ta orální tradice funguje tak, že člověk posílá tou tichou poštou dál ty věci a přibarvuje a oni rostou a rozrůstají se, až nakonec naberou formu, která je pro kolektivně, pro nějaký velký množství lidí hrozně příjemná k tomu, aby vyprávěli. A zároveň funguje. To znamená, že oni se v tom najdou. Najdou v tomto množství významu. Jedna z tezí, kterou o mýtech říkám a která si myslím, že je dobrá, aby to bylo známo, je, že řada badatelů se vlastně shoduje na tom, že mýty jsou tak účinný proto, že fungují jako zrcadlo. To znamená, že člověk vlastně v tom mýtu najde svůj příběh, nebo příběh svojí komunity, nebo dokonce nějaký postřeh o tom, jako, já nevím, o rovině psychologický, sociální, o rovině jako každodenního života, nějakou pravdu o tom, jak má jednat prostě v nějakých složitých životních situacích a tak. A tohle to jako uložený v tom mýtu a on je tak sám se jako nadizajnoval tím, jak lidi mají tendenci posílat dál to, co funguje, že to... Je téměř dokonalý. Vy mi, pane doktore, chcete říct, ne. Že nemohu věřit na to, že Odin neexistoval. Ne. Já chci věřit na to, že existoval. To já, my religionisti se o existenci Bohu jako nevyjadřujeme, jo? Čili to necháváme tak, že se studujeme to, jak s tím zacházejí lidi, to, jak to funguje, jakou roli to plní ve společnostech, s čím vším se to pojí v rámci kultury, ale soud o tom, jestli ty bohové nebo nějak, že jestli existuje nějaká jako přesažná božská rovina, ze který ty věci přicházejí, tak to prostě nás, to se nedá ověřit, takže to není oblast vědy, že jo. Ano, napadl mě známý dialog z filmu Nemohu věřit v něco, co jsem nikdy neviděl.
Vrátíme se ještě ke konspiritualitě. Hmm. To jsou ti, co se objevili v Kapitolu a jiní. Hmm. Vy jste založili s kolegy vědeckou skupinu, která by měla hledat nějaké prostředky komunikace s lidmi, kteří věří konspiračním teoriím. A co vám přijde, když to řeknu slušně, tak zajímavého, na komunikaci s lidmi, kteří věří, že z letadel jsou cíleně vypouštěny chemikálie škodlivé lidem, nebo že útok na dvojčata zorganizovala americká vláda? Dobrá otázka. No, tak cílem naší badatelské skupiny není v první řadě komunikovat s lidmi, kteří věří v konspirační teorie, ale pochopit ten fenomén. To znamená, že my vlastně nechceme rovnou mít jasno v tom, o co se jedná a rovnou už začít šířit nějakou vyšší pravdu. Ale chceme nejdřív vlastně pochopit, kde se to bere. A jádro té naší badatelské skupiny jsou religionisti a antropologové a my jsme si prostě nemohli nepovšimnout té veliké podobnosti, která existuje mezi konspiračníma teoriema a tím, čemu se normálně věnujeme jakožto náboženstvím. A to nám dává trochu jiný postoj k tomu tématu, protože my taky jako nechodíme za věřícíma, třeba, členy Svědků Jehovových a neříkáme jim, proč věříte v takový nesmysly, proč si nechcete dát krevní transfuzi, když my přece víme, jak věci jsou. My zkrátka bereme vážně ty náboženské světy, kterých oni žijou a nesnažíme se jim, my nejsme jakoby agenti sekularizace, i když teda někdy to tak v praxi může dopadnout. čili nás tohleto téma fakt zajímá a myslíme si, že to není jenom nějaký omyl, podobně jako náboženství, nejsou jenom nějaký omyl, jsou to prostě silný symbolický světy, kterým lidem dávají orientaci ve světě a který prostě mají nějakou svou vnitřní pravdu. A teďka, když člověk si řekne konspirační teorie, tak si představí často ten úplný extrém, ty výrazy na hranici fakt jakoby šílených zjevů. Ale to, co jsme viděli v Kapitolu. To, co jsme viděli v Kapitolu, ano. Ale pak je spousta, já bych řekl, že většina kritických lidí vlastně má k tomu malinko nakročeno v tom, že my taky jako nemáme tendenci věřit tomu, co nám říká, jako co nám píše pan v mainstreamových novinách hned at face value. Prostě my si říkáme, tak kdo nám tohle to sděluje a proč nám to sděluje? Jo? A v lepším případě. A tady ty lidi často prostě jdou ještě o krok dál, protože jsou hnaný silným emocionálním nábojem, jsou velmi nespokojení a tak to jako přestřelej, vyrazej prostě a proto se tomu často, no prostě kolegové tomu říkají někdy jako vyháknutá sociální kritika, protože ona to je sociální kritika, akorát je taková, jakože... Posunutá. Prostě dáte to na 300%. To, co... Každá spiritualita i každá konspiritualita má své symboly. A dokonce třeba i nějaké obřady a rituály a tak dále. Když se budeme blížit těm moderním konspiritualistům, byl jste účasten někdy nějakého takového rituálu nebo viděl jste něco zajímavého? Ne, osobně, protože osobně ne, ale tak protože se v těch kruzích jako aktivně nepohybuju, že jo. A většina těch věcí, co se stala, tak patří do kategorie ne ani tak rituálu, protože takovýma jako základníma vlastnostma rituálu je, že je v nějakém smyslu předepsaný. To znamená, že se podle jednoho vzorce jakoby opakuje. To, co se stalo, tak jsou zajímavé jako realizace těch konspiračních teorií, ale není to rituál, je to, co antropologové nazývají, nebo semiotici nazývají ostenze. A to je to, že prostě ten mýtus jakoby přeteče do reality a začnou podle něj lidi nějakým způsobem jednat. Mm-hmm. Jo? A to je třeba případ toho chlapíka, co vešel tuhle do jedné americké pizzerie a dožadoval se toho, aby mu ukázali ten sklep, kde mají držet ty oběti pedofilů. Tam samozřejmě ta pizzeria ani sklep neměla, takže to jako vyšlo úplně na prázdno. A další případ toho typu je ten útok na Kapitol, kdy vlastně samozřejmě byly v tom i politický dimenze typu Donald Trump naznačující, že by se s jeho neúspěchem mělo něco dělat a tak. Ale byla v tom i ta dimenze toho, že oni prostě očekávali velkou změnu věcí, že přijde the storm, prostě bouře a že to...
Rangar, jak se to jmenuje v tom, oni to používali, myslím, Ragnarok. Ragnarok, to je konec světa, že jo, v podstatě. No, to, jako severské mytologie. Ano, doslova to znamená sudba bohů, nebo sudba nad bohy, ale někdy má to variantní Ragnarökr a to pak znamená soumrak bohů. Jo. Mm-hmm. A no, to je obraz, který dost žil i v této konspiritualistické subkultuře příchod konce věku, který je zakořeněný jednak teda minimálně v podobě toho rohatce, tak ten tam byl posetý těma severskýma symbolama, ale jinak to má původ určitě i v americký, specifický americký spiritualitě, kde tam je hodně, že v Americe to je velké množství těch jak to říct, těch všakých letničních křesťanských hnutí a těch skupin, který vlastně často očekávají brzký příchod konce světa. Takže ta atmosféra toho milenialismu takzvaného, jo, že očekáváte konec milénia, totální změnu, tak ta je v Americe velmi silná a tady prostě nabrala, tady se jako sloučila dohromady s tou konspirační atmosférou a vytvořila tohle. No, ale pořád já to vnímám tak, že to je, a teď se omlouvám, skupina magorů, kteří spláceli kdejaké symboly, protože si vybrali to, co se jim zrovna hodilo, aniž by o tom více něco věděli. Má cenu se těmi lidmi zabývat? Má, protože tak má, protože alespoň já osobně se domnívám, že prostě ve chvíli, kdy my necháme určitou společenskou sekci plavat jakoby vlastníma silama a nebudeme se snažit navazovat komunikaci s těmahle lidma, tak oni se budou radikalizovat a budou přicházet s čím dál, že ten jedna z teorií, která se k těm konspiračním teoriím váže, která se je snaží vysvětlit, je to, že jsou to lidi, kteří jsou bez kontaktu s tím, prostě mají pocit, že nedokážou ovlivnit dění. Jo, a jako kompenzační reakce na to, ten velmi ten nikdo z nás nechce popřít. Jsou často lidi, kteří buď z vlastní vůle se odpojili, anebo jsou na tom jako ekonomicky špatně a tak mají tyhle ten pocit, jako že toho neovlivňují věci. Tak tam vznikne jakoby v kompenzační reakci představa toho, že ten systém je kompletně ovládá. Oni nad ním nemají moc a jenom musí čekat na nějaký obrat věcí, při kterým ten systém bude svržený, věci se změní a tak dále. A tady ta představa, jakoby, když my ty konspirační teorie stlumíme, tak oni jako často odkrývají nějaký pravdivý jádro, ale člověk je musí se naučit překládat. Jo, to znamená, že já jsem třeba se pokusil takhle přeložit tu chemtrails, jo, to je taková ta konspirační teorie, že práškujou nás a tak, že nás to prostě činí povolnějšími, nebo nás to otravuje nějakýma chemickýma jedama a tak. Tak tohle to je třeba přestřelený výraz něčeho, co ve svém základu možná není zas tak přestřelený. Naše civilizace je totálně přechemizovaná. Permanentně jíme věci, které jsou plné, čili jakých antibiotik a já nevím čeho, pesticidů a tak dále. A zvyšují se alergie, zvyšují se deprese, máme prostě zvyšuje se velký množství takových těch jako psychosomatických nemocí. A tady to je pokus vlastně jedním velkým šmahem to zasílit. To jako vysvětlit, vyjádřit ten pocit té tísně, toho, jak nás ta civilizace otravuje tou svojí chemií a my jsme součástí systému, s nímž nesouhlasíme. A tak se to nakonec jako skondenzuje, podobně jako ty páry za tím letadlem se skondenzovaly, tak to skondenzuje do tohohle z toho obrazu, který sám o sobě pravdivý není, ale ty emoce, který vyjadřuje a ty jakoby, on vlastně nějakým způsobem v sobě slučuje větší množství jako nepříjemných pocitů a oni se vyjádří jedním obrazem. Jasně. A takhle často funguje mytologie. Je tady otázka od Pavly, jestli je možné s nějakým novým náboženstvím víru definitivně odinstitucionalizovat. Těžké slovo. Tak co by religionistika řekla k odinstitucionalizaci? Ne, dobře. Tak já... to je zajímavá, samozřejmě skvělá zajímavá otázka.
je to tak, že vlastně to, ta alternativní spiritualita už tuhle tu odinstitucionalizaci do nějaké míry praktikuje, ale jakmile máte nějakou grupu lidí, která sdílí nějaký podobný postoje a věří na podobné věci, tak nutně po čase se ta instituce do nějaké míry začne vyvíjet. Je otázka, jak moc tu instituci člověk pojme, jak to říct, jako silně, jestli z toho začne vytvářet nějakou vyloženě církev, nebo do jaké míry ta instituce je volná, ale institucionalizace je jako přirozený proces, který prostě nastává, a podle mě jde o to spíš, jak s tím budeme pracovat, než to, jestli to dokážeme úplně odpárat. Mm-hmm. Další otázka se týká asi změny pohanských božstev. Ona zní doslova takhle: proč vlastně před 2000 lety vyměnili celkem sympatickou partu pochopitelných božstev za podivného, nudného a poměrně despotického pána? Tak, já beru to jako humor. To je jako humor. Tak já právě trošku... odpověď na to je strašně zajímavá, složitá a trvala by několik semestrů. Jo. Ale tak já nevím, jestli na to vymyslím nějaký jako vtipnej bonmot. No tak evidentně už je nebavilo tolik počítat a vystačili si s jedničkou. Dobře. Já jsem s vámi původně, pane doktore, chtěla probírat Tolkienovy spisy. Ano. Jako s mužem, který do češtiny přeložil Tolkienovy eposy. A vlastně pořád jsme v té fantazi, protože já beru Tolkiena jako průkopníka fantazy. Ano, ano. Je to tak správně? Je to tak, ale zároveň on nebyl jenom, on celý život válčil s tím, že se mu ty věci tak jako trochu zjevovaly. Čili on je rozhodně, sám by o sobě nikdy neřekl, že je nějaký prorok a že to, co psal, má nějaký jakoby vyšší status, ale jeho původní záměr bylo napsat mytologii, která chyběla jakoby Anglii nebo Británii. A takže tam ta motivace byla takováhle a to, jakým způsobem o tom někdy píše, tak člověku tak jako začíná trochu, jak to říct, husí kůže z toho, jak to pro něj byla jako intimní záležitost, to psaní, to, a jakým způsobem vlastně objevoval ten svět místo toho, aby ho jenom tak jako napsal. No, ale objevovat svět můžete na základě své hlavy, v které už je něco uloženo. Runy. Runy přece byly dávno před Tolkienem. To je pravda. On je upravil, ale zajímavým způsobem. A, no dobře, ale tak já bych právě řekl, že Tolkien je určitě zakladatel moderní fantasy, ale zároveň je jednou nohou nebo půlkou nohy v mytologii. A to mě na něm přijde zajímavý. Dá se říci, že... zrovna on mohl být ten, který předurčil vaši vědeckou kariéru? Rozhodně to tak je. Fakt? To znamená, a co jste četl jako první? No tak ještě před sametovou revolucí nám, mě a mýmu bráchovi, četli rodiče Pána prstenů ze samizdatového vydání. Vy jste měli taky, ano, ten salát sešroubovaný. Přesně tak. Takže, to je ovšem mystická kniha. Mystická kniha. No, čili to mě ovlivnilo. Já jsem pak jako ještě jako malý děcko vždycky vylez a snažil se tam v tom těžkočitelným rukopisu si přečíst ještě jako trochu dopředu, co se bude dít a tak, a hrozně to... A věřil jste tomu? Věřil jsem tomu. No tak napůl, no. Do dneška tomu tak napůl věřím. Mě zajímá, jestli religionista může být věřící. Nebo no jestli by měl být evidentně věřící. Spousta religionistů je věřících, takže to je klidně možné. A nevím, to je taky strašně velká zajímavá otázka, ale tak religionistika se nějakým způsobem je furt v dialogu s vírou, ale prosím vás, nepleste si s teologií. A taky si neplete s regionalistikou. To by byla ovšem fatální chyba. Dobře, mohu to brát tak, že jsme načali téma Tolkiena a fantazie a budeme si o něm povídat příště z hlediska vaší vědy. To by bylo skvělý. Báječný. Tak děkuju moc krát a děkuju, že jste si na nás našel čas, a ať se vám a vašim kolegům daří. Děkuju moc za pozvání. Blíží se 10. hodina, nabídneme vám aktuální zprávy. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.